Jako obvykle opět nemám tušení, o čem dnes budu mluvit. Někdy tak přemýšlím, proč sem vlastně chodíme. Proč jste přišli dneska poslouchat mou přednášku? Chodí sem spousta lidí. Nevím, kolik tady teď v sále může být lidí, možná tak dvěstě, ale ještě mnohem více posluchačů nás sleduje po internetu. Někdy se člověk sám sebe ptá, čím to je. Jedním z důvodů je to, že je tu něco, co nás spojuje. Myslím, že jsem se o tom zmínil minulý týden. Učím vás laskavosti. Z knih nebo i z internetu můžete získat různá moudra, ale tady nejde jen o moudrost nebo slova, která popisují náš život. Jde také o nádhernou laskavost, štědrost a jemnost, které nám k moudrosti přidávají tu nejdůležitější ingredienci. Je v pořádku si myslet, že víme, co je moudrost, ale víme to opravdu. Pomáhá nám to v životě? Pomáhají nám meditace nebo myšlenky, které zde šíříme, například k lepšímu zdraví? Schodou okolností jeden náš mnich šel před pár měsící tady v Serpentine k lékaři a tam objevil inzerát na kurzy meditace. Nebyly to lekce pořádané naším klášterem, byla to nějaká jiná skupina lidí. Zeptal se doktora, proč nechodí na kurzy meditace k nám, proč chodí jinam? Lékař odpověděl, vaše kurzy asi moc dobré nebudou, protože vás mnichy mám pořád v ordinaci. To pro něj byla trochu ostuda. Nicméně, alespoň já mohu říct, že už velmi dlouho, vlastně skoro nikdy, jsem nebyl u doktora. Byl jsem se v poslední době jen naočkovat proti covidu, ale to proto, abych mohl cestovat. Celá upřímně, je to už velmi dlouho, co jsem byl nemocný. Proč tomu tak je? Něco na té spiritualitě musí být, co pomáhá překonat nemoci a různé problémy. Opravdu to tak je. Minulý týden jsem byl vyučovat na meditačním kurzu v Indonésii, v Medanu a Jakartě. Je neuvěřitelné, jak velké množství lidí poslouchá tyto přednášky na internetu, třeba právě teď, Toto učení skutečně praktikují a mají z něj obrovský prospěch. Vzpomínám si na řadu osob, pro které měla meditace úžasné, neuvěřitelné účinky na jejich zdraví. Během meditace se člověk uvolní a mohou probíhat hojivé procesy. Dobrým příkladem jsou lidé, kteří někdy cítí v průběhu meditace ve svém těle takzvaná horká místa meditují a najednou pocítí, že nějaká oblast je mnohem teplejší než zbytek těla. Zahřívá se. Řeknete si, co to pro Boha je? Není to tak těžké pochopit. Nezahřívá se celé tělo, pouze určité místo. Jde o to, že jakmile se přestanete snažit mít své tělo stále pod kontrolou, Přestanete chtít se uzdravit. Místo toho jej pouze pozorujete a jste k němu laskaví. Zjistíte, že tělo má možnost nasměrovat svou hojivou energii tam, kde ji skutečně potřebuje. Může jít o jakýkoliv problém. Dříve si mi lidé často stěžovali na pocity horka v oblasti ramen a šíje. Vnímali tam velké teplo. Říkal jsem si, čím to je. Později mi bylo jasné, že asi v minulosti měli v té oblasti nějaké zranění, které se dosud zcela nezhojilo. Jedním z důvodů může být strach a pocit, že všechno musíte mít pod kontrolou. Tyto dvě věci jdou ruku v ruce. Jakmile máme strach, chceme všechno kontrolovat. Bojíme se nechat věci samovolně plynout, bojíme se uvolnit, ale když se maximálně uvolníte, důkladně relaxujete, úplně cítíte, jak se energie začne v určité oblasti hromadit a to místo je pak horké. Vždycky, když za mnou někdo přijde a řekne, že vnímá velké teplo v nějakém místě, ptám se, jestli v tom místě měl v minulosti nějakou operaci a on odvětí, ano, jak to víte. Jenže mně je to jasné. Když důkladně zrelaxujete a necháte své tělo být, bude se ozdravovat samo. Častokrát se však do toho vměšujeme a tomuto procesu bráníme. Jiný podobný příklad, o kterém jsem hovořil během mého kurzu v zahraničí, na jednom retrítu byla jedna paní, která se během meditace zkroutila do neuvěřitelné pozice. Nemohu vám to předvést, protože bych pak sám skončil v nemocnici. Někdo mě přišel v průběhu meditace upozornit, abych se na tu paní podíval. Byla opravdu šíleně pokroucená a měl jsem o ní vážně starost. Kdybyste to někomu provedli proti jeho vůli, bylo by to jako mučení. Počkal jsem, až skončí meditaci a pak jsem se jí zeptal. Při meditaci jste seděla v neuvěřitelně zkroucené poloze. Cítíte se dobře? Odpověděla, že vůbec netušila, že byla tak skřivená. Cítím se skvěle, řekla mi. Pomyslel jsem si, a já si fakt hloupý, mělo ti to dojít. Takže jsem se jí pak zeptal, kdy jste měla dopravní nehodu. Vzpomínám si na její reakci. Hadža nebráme. Konečně mám důkaz, že máte nadpřirozené schopnosti. Nikomu jsem totiž o té nehodě neříkala. Pochopitelně to nejsou žádné nadpřirozené schopnosti. Šlo jen o to, že jsem věděl, že to bývá nejčastější zranění páteře. A ona skutečně měla velmi těžkou dopravní nehodu. Měla velké štěstí, že z ní vyvázla živá. Strávila pochopitelně spoustu času v nemocnici, a později se její tělo takto zkroutilo. Neměla o tom tušení. Vůbec nevěděla, že se při meditaci kroutí. Tělo se tak chovalo samo. Během této pozice pak mohla energie volně proudit a zraněné místo se mohlo hojit lépe, než by to zvládli doktoři. Právě proto mi řekla, že se po meditaci cítí skvěle. Stejnou věc říkám i každému z vás. Když meditujete a tělo se stočí do podivné pozice, nechte ho být. Tělo se rozhodlo, že to tak potřebuje, aby se mohlo uzdravovat. A funguje to. Je úžasné, jak se tělo dokáže samo skvěle hojit, když ho necháte na pokoji. Takové jsou tedy zkušenosti. Sám mám obdobnou zkušenost, když jsem měl různá zranění. Vzpomínám si, jak jsem před mnoha lety spadl ze žebříku. Stavěl jsem budovu sociálního zařízení v našem klášteře v Serpentine. Byl to pád z velké výšky, z vysokého žebříku. Byla to moje hloupost. Spadl jsem dolů, nebo spíše žebřík se sesul k zemi a já s ním. Divil jsem se, že jsem si nic nepolámal. Celou noc jsem ale nespal, protože mě strašně bolely ruce. Příští den ráno jsem šel k doktorovi na rentgen, ale nic tam nebylo. Tak nějak jsem tušil, že tam nic nebude. Někdy, když umíte meditovat, Zaměříte se na nějaké místo a dokážete je rychle uzdravit. Je mnoho podobných zkušeností, které jsem zažil sám nebo i jiní lidé. Děláte v podstatě to, že umožníte tělu se samo uzdravit. Ještě jako student jsem zažil jednu věc. Byl jsem na univerzitě členem společnosti pro výzkum psychických jevů. Prováděli jsme velmi zajímavé experimenty. Chtěli jsme zjistit o světě mnohem víc, než jen to, co se děje v laboratoři. Vzpomínám si na jednu příhodu s hypnózou. Jednou jsem viděl hypnotizéra. Ostatně toto je výborná metoda. Nevím, jak jsme tady teď na tom s financemi. Vy byste to mohl vědět. Pomáháte nám s účetnictvím. Vzpomínám si na jinou historku. Jeden mnich chtěl založit nový klášter, ale bylo hodně těžké sehnat finance. Je to pochopitelné. Když otevíráte nový klášter, lidé mají pochybnosti, zdali budete mít úspěch. Zdráhají se posílat příspěvky, protože nemají jistotu, že peníze budou správně použity. Mnich se tedy vydal za svým nadřízeným a ten mu poradil. Zkus následující metodu. Sám jsem ji využil, když jsem zakládal můj klášter. Až budeš mít v pátek večer přednášku, nechej zavřít všechny dveře, vypni ventilaci a pusť topení. Ať je tam velké vedro a dusno. Pak přednes velmi nudnou přednášku. Nejlépe tak, že budeš mluvit hlubokým, monotónním hlasem. Toto je strašně nudná přednáška. Určitě spousta z vás už tuší, co přijde. Ale pak, jakmile publikum začne usínat, vezmi staré kapesní hodinky, cibule. Pohupuji s nimi zleva doprava, zleva doprava a zkus je všechny hypnotizovat. Až budou všichni hypnotizovaní, dnes je tady asi 200 lidí, dej jim následující pokyny. Až budete odcházet, nezapomeňte rád příspěvek do kasičky, nikoli mince. Ani pěti, deseti nebo dvaceti dolarovky. Pouze padesátky nebo stovky. To přece nemůžu, zvolal nich, to je nezákonné. Ne, ne, řekl jeho nadřízený. Je to pro lidi dobré, budou mít pak dobrou karmu. Takže mnich to zkusil a ten večer vydělal balík. V pokladničce nenašel žádné drobné jen samé 50 a 100 dolarovky. A to si představte, že tam bylo asi 200 lidí. Páni, řekl si, že tohle nemůže dělat každý den. Proto počkal a když zase potřeboval trochu více peněz na své výdaje, pak to zkusil znovu. Zavřel všechna okna i dveře, vytvořil dusno a začal monotónním hlasem vyprávět nudnou přednášku. Jakmile lidé začali usínat, vytáhl z kapsy hodinky a začal jimi kývat. Jenže ještě dříve, než byli všichni v hypnóze, mu hodinky vypadly z ruky a rozbily se o zem. Neudržel se a zaklel jedním takovým výrazem. Víte jakým? Jen zopakuji to, co říkáte vy tady, řekl. To mě poser. A přesně to lidé udělali. Vyhověli mu. Jen to pak musel po nich pár týdnů uklízet. Proto tohle sám nikdy neskouším. Každopádně... Tyto věci nemáme zapotřebí. Ale v hypnoze se dějí zvláštní věci. Vzpomínám si, že jsem viděl hypnotizovat jednoho studenta. Hypnotizér měl dřevěnou tyč a na jejím konci byl velký hřebík. Studentovi během hypnozy sdělil, že hřebík je rozpálen na velmi vysokou teplotu, do ruda. Ale pochopitelně nebyl, měl normální teplotu. I dítě by se mohlo dotknout. Řekl studentovi, že hřebík je žhavý a dotkl se jim jeho paže. Student zařval bolest. To ještě dokážu pochopit, když věříte, že hřebík je žhavý, zcela jistě to vyvolá bolest. Ale co jsem vážně nečekal, na studentově paži se objevil puchýř. Puchýř, který vypadal jako spálenina, kterou způsobil hřebík pokojové teploty. Bylo to neuvěřitelné, ale skutečně jsem to viděl. Velmi mě to překvapilo a stále si to dobře vybavuji. Začal jsem o tom přemýšlet. Pokud pomocí hypnozy dokáže mysl vytvořit puchýř, proč by nemohla dokázat vyléčit nádor? Možná je to trochu kontroverzní, trochu odvážné nebo extrémní, ale proč by to nešlo? A pochopitelně se to někdy i děje. Nevím, jestli někoho takového znáte. Já znám hodně takových lidí, kteří měli velké nádory. Například jeden muž, už jsem ho dlouho neviděl, bylo to před mnoha lety, měl rakovinu plic, jednoduše proto, že hodně kouřil. Tenkrát kouřili všichni. Vzpomínám si, že když jsem jeden rok učil ve škole, žáci měli zakázáno kouřit. Děti se mi ale stěžovali a říkali, vždycky, když zaklepeme na kabinet učitelů, Vyvalí se na nás hromada kouře. My sami ani kouřit nemusíme, stačí, že se na nás valí kouř od vás z kabinetu. Já sám jsem nekouřil, ale všichni ostatní učitelé ano. Nicméně, ten pán kouřil opravdu hodně a dostal rakovinu plic. Řekl mi, že když přišel ke svému lékaři do nemocnice v Armadale, doktor mu ukázal rentgenový snímek a řekl, Máte nádor rozesetý po celých plicích na obou stranách. Za normálních okolností bychom vás operovali, ale ve vašem případě bychom museli vyoperovat celé plíce. Mohli bychom vám sice nasadit radioterapii nebo chemoterapii, ale nejlepší pro vás asi bude, pokud vám poskytneme posledních pár měsíců klidného života. Souhlasíte s tím? Muž odpověděl, že se půjde domů poradit se svou manželkou. Při další návštěvě pak lékaři sdělil, že se rozhodli nechat věcem volný průběh. Žádnou další léčbu si nepřál. I zde v sále máme pár lékařů a jistě víte, jaký doktoři jsou. Přesto všechno vám chtějí, když přijdete do jejich ordinace, udělat další vyšetření. Rozhodli se tedy, že mu udělají další rentgen. Ten pán mi popsal, že když vstoupil do ordinace onkologa, lékař hleděl na nový snímek a nevěřícně kroutil hlavou. Pán požádal lékaře, ať mu upřímně sdělí pravdu. Zhoršilo se to, že? Onkolog ale odvětil, vůbec ne, nezhoršilo. Nemohu tomu uvěřit, ale během posledních pár týdnů nádor úplně zmizel. Nikdy jsem nic podobného neviděl. Divil se a přemýšlel, jestli by to mohla být chyba snímku, ale rakovina byla pryč. George, co jste dělal? Víte, co mu na to George odpověděl? Meditoval jsem. Výborně, tak pokračujte. Toto se stalo už mnohokrát. Nevím, jestli jsem v poslední době vyprávěl další skvělý podobný příběh. Před mnoha lety jsem vyučoval meditaci na kurzu v Novém Jižním Walesu. Lidé si mi tam hned první den stěžovali na jednoho účastníka kurzu a říkali: Mohl byste, prosím, všechny požádat? Aby během meditace dýchali potichu. Bylo to jedinkrát, co jsem takovou stížnost obdržel. Jeden účastník totiž dýchal velmi nahlas. Ani to nemůžu napodobit. Byl tak hlučný, že všechny rušil. Proto jsem lidem vysvětlil, že tento pán v pozdních středních letech má rakovinu nosní dutiny. Přijel na retreat a ani nebyl buddhista. Měl nádor v nosní dutině a přijel meditovat v naději, že by mu to mohlo pomoci rakovinu vyléčit. Když se bojíte smrti, zkoušíte všechno. A on měl nakahánku. Takže dýchal velmi hlasitě po celých devět dnů meditačního kurzu, ale pak poslední den, vždycky se něco podobného přihodí v ten poslední den. Proto mám rád krátké kurzy, poněvadž poslední den nastane o něco dříve. Nicméně, poslední den kurzu za mnou běžel. Já jsem už nastupoval do auta před cestou na letiště v Sydney, abych odletěl zpět do Perthu. A John Ebráme, počkejte ještě prosím, volal na mě vzrušeným hlasem. Co se stalo? Řekl mi, meritoval jsem a během posledního sezení retreatu jsem zaslechl puknutí v nose. Neříkejte. Ano, mohl jsem dýchat nosem poprvé za několik měsíců. Ale po minutě se to opět zavřelo. Pomyslel jsem si, že už je pro něj asi příliš pozdě. Nicméně poradil jsem mu, ať v tom pokračuje. A on pokračoval. Mohl dýchat nosem jen jedinou minutu, ale šíleně ho to nakoplo. Pokračoval pak v meditaci a asi o šest měsíců později jsem měl další přednášku na jiném místě v Sydney a přišel za mnou nějaký muž. Stává se mi to často. Někdo ze mnou přijde a řekne: Vzpomínáte si na mě? Dokonce jednou na Sri Lance mi někdo řekl, že byl na mé přednášce v Mezinárodním kongresovém centru. Bylo tam asi pět tisíc lidí a ten člověk se mě zeptal: Zdali si jej, pamatuji. Vážně se mě takto zeptal. Takže jsem tomu pánovi odvětil, že ho vůbec neznám. Jsem upřímný, i když se na mě někdo může zlobit, musím být upřímný. Ten muž pak dodal: Já jsem ten pán s rakovinou nosu. Viděl jsem už spoustu lidí, kteří měli rakovinu. Bývají vyhublí, téměř žádné svaly, smrt jim čiší z očí. Jakmile se však jejich stav zlepší, ti lidé vypadají jako vyměnění. Je skoro nemožné je poznat. Řekl mi, že je to on a že jeho nádor úplně zmizel. Přišel mi proto poděkovat. Navíc se rozhodl, že po celý zbytek svého života, ať bude jakkoliv dlouhý, chce učit jiné lidi trpící rakovinou to, co jsem ho naučil já. Jeho rakovina skutečně zmizela, bylo to neuvěřitelné. Je úžasné, co můžete dokázat se svým zdravím pomocí meditace. Někdy je to úplný zázrak. Není to zázrak v pravém slova smyslu. Je to podobné jako u té hypnózy. Člověk dokáže vytvořit například spáleninu, puchýř na ruce. Pokud tohle je možné vytvořit mocí své vlastní mysli, proč by nešlo zmenšit nějaký nádor nebo udělat nějakou jinou úžasnou věc? Nicméně nezapomeňte prosím, že pravidlem číslo jedna je laskavost. Dokonce pokud jde i o mnižská pravidla, Máme řadu zásad, která zavedl již sám Buddha. A k tomu pár dalších pravidel našeho kláštera. A prvním z nich je staré známé pravidlo, že představený má vždycky pravdu. A pokud náhodou pravdu nemá, jděte zpět k pravidlu číslo jedna. To je samozřejmě jen vtip. Protože skutečné první a nejdůležitější pravidlo, na kterém vždy trvám, je být za všech okolností laskavý. Mít soucit. Laskavost v životě je nádherná. Udělá-li někdo něco špatného, prosím, odpusťte mu. Buďte k němu laskaví. Nikdy nepodceňujte sílu laskavého jednání ve všech oblastech svého života. Je tady někde Lucie? Aha, tady. Jestli si dobře vzpomínám, byla si u toho, když jsem pomocí laskavosti spravil kufr u auta, že? Takže pokud přeháním, tak mě oprav. Byla to akce naší mládeže před mnoha lety. Po skončení akce v našem centru chtěli jet všichni společně na pláž užívat si. Vzpomínám si, že měli auto na parkovišti tam před budovou. Ale nemohli otevřít kufr u auta. Jak dlouho jste to zkoušeli? Půl hodiny? Proč jste nezavolali servisní vozidlo u AMK? Aha, neměli jste tu službu předplacenou. Naštěstí žádnou předplacenou službu nepotřebovali. Uviděli mě, jak jdu kolem. Šel jsem zrovna z nějakého domu, kde jsme recitovali modlitby. Uviděli mě a volali. Aha, tady je Ajan Bram. On nám to spraví. Nebyl to ústřední automotoklub, byl to ústřední Ajahn motoklub. Něco na ten způsob. Pamatuji si, že jsem přišel k ním a Veronika mě prosila, Ajahn, mohl byste nám prosím pomoct spravit auto? Už půl hodiny nemůžeme otevřít kufr. Vybavuji si, že jsem se na ní podíval a řekl, podívej, já vám to spravím a ten kufr otevřu za podmínky, že se pak staneš mniškou. To byla naše dohoda. A ona souhlasila. Určitě nečekala, že to opravdu otevřu. Souhlasila a to mě povzbudilo. Vzal jsem tedy klíč, strčil do zámku a hned na poprvé jsem ho otevřel. Úplně lehce. Opřímně řečeno, udělal jsem jedinou věc. Byl jsem laskavý. Laskavost totiž funguje i na zámky nebo přístroje. Opravdu. Dneska ráno jsem vyprávěl ještě jinou příhodu. Jsou to sice staré historky, ale výborné. Je to příběh o jedné malinkaté společnosti z amerického Houstonu, která se nazývá NASA. Kdy si tam chtěli ve svém ústředí nainstalovat nový superpočítač. Stálo to miliony, stovky milionů dolarů. Byl to hlavní chrlič čísel pro celou NASA. Poskládali všechno dohromady, ale nešlo jim to spustit. Zažili jste někdy, že vám stávkuje počítač a vy nevíte, co s tím? To je skutečně depresivní. Ale když se to stane v NASA a systém nejede, stojí to miliony denně. Scháněli tedy všechny experty z celé Severní Ameriky, profesory z nejlepších univerzit. Dopravili je první třídou do Houstonu, zajistili hotely jen, aby ten počítač spravili. Bylo to urgentní. Nikomu z nich se to ale nedařilo. Vůbec nepřeháním, je to naprostá pravda. Když se nikomu nepodařilo systém rozjet, napadlo jednoho ze zaměstnanců, byl to inženýr, původem tajec, že v tom možná bude něco nadpřirozeného. Řekl, že zná někoho, kdo by možná mohl dokázat zařízení opravit, i kdyby šlo o nadpřirozené síly. Shodou okolností byl tehdy v Houstonu v tajském klášteře zrovna na návštěvě mnich lesní tradice z Tajska. Výhodou nás mnichů je, že pracujeme zadarmo. Dáte nám čaj a my vám opravíme cokoliv. To je dobrý obchod. Nicméně přivedli toho mnicha do řídící místnosti celého obrovského počítače a on tam prostě meditoval. Byl velmi zběhlý v meditaci milující laskavosti. Pronesl pár modlideb a bylo hotovo. Skutečně ani trochu nepřeháním. Po jeho meditaci a modlitbách začal superpočítač šlapat jako hodinky. Nikdo tomu nemohl uvěřit. Bylo jim jedno, jak se to povedlo, hlavně, že systém konečně jede. Byli hrozně nadšení. Co ale takovému mnichovi můžete dát? Vždyť nic nepotřebuje. Takže mu dali jednu věc. Zjistili jsme to až později, když cestoval do San Franciska a jiný mnich ho čekal na letišti. Řekl mu, prosím tě, Mohli bychom se ti podívat do pasu, jestli máš správné vízum. Zkontrolovali jeho vízum, ale nemohli uvěřit svým očím. Měl diplomatické vízum s neomezenou platností. Mohl přijet a odjet ze Spojených států kdykoliv potřeboval a kolikrát chtěl až do konce svého života. A přitom to bylo v době ohrožení národní bezpečnosti krátce po 11. září. Byl to prostý lesní mnich. Celníci a imigrační úředníci bývají někdy dost podezíraví, když vidí lesního mnicha. Když jsem před pár lety cestoval do USA, celník se na mě podíval a když viděl, že mám jen malou brašnu, zeptal se mě: "Kde máte zavazadla, pane? Mám jen toto. A co máte pod rouchem?" A dodal, nemáte tam náhodou sebevražedný pás, že? Tehdy totiž teroristé používali sebevražedné pásy. Rozhrnul jsem své roucho a řekl jsem mu, žádný sebevražedný pás nemám, jen špek. A celník na to, to je to samé. Pochopili jste to? Nemáte sebevražedný pás? Ne, jen špek. To je to samé. Nicméně, toto se mi přihodilo před mnoha lety a zatím jsem ještě nevybuchl, takže jsem stále naživu. Tedy zpět k tomu mnichovi, který opravil počítač. Myslím, že pravdou je, že neomezené diplomatické výzum nedostal jen kvůli sobě, ale také proto, aby v případě dalších potíží s počítačem ho mohli rychle zavolat a nemuseli mu vyřizovat vízum. Toto je velmi zvláštní příhoda, ale je opravdu zvláštní. Síla mysli bývá někdy skutečně neuvěřitelná. Může otevřít i kufr auta. Mimochodem, Veronika se nakonec mniškou nestala. V té mládežnické skupině byla totiž ještě jiná dívka. Mladá právnička a ta Veronice poradila. Ano, ona sice slíbila, že se stane mniškou, ale neřekla přesně kdy ani ve kterém životě to bude. Takže se z toho Veronika vyvlíkla. Ale v pohodě, dostali mě. Nemůžeme nikoho nutit, aby se stal mniškou. Ale je úžasné, co dokážete pomocí laskavosti. A jak moc vám to může pomoci v nejrůznějších oblastech vašeho života? Pokud laskavost trénujete, je neskutečné, čeho pak můžete dosáhnout. Je to inspirace i pro další lidi. Nemyslete si, že Ajan Brahm je nějak výjimečný. Nikoli. I vy sami to můžete zvládnout. Budete-li laskaví třeba i k přístrojům. Hledejte. Já byl teoretickým fyzikem, zapřísáhlým vědcem, nevěřím ničemu, aniž bych proto viděl důkaz. Jenže to fakt funguje. Dokonce i na takové věci, jako je auto, jak jsem vám vyprávil o tom zaseknutém zámku. Pokud vám třeba během chladných dnů nechce nastartovat auto, zkuste ho pohladit. Hodné autíčko, mám tě moc rád. To není vtip, zkuste to. Nebo váš počítač. Pohlaďte ho a řekněte: hodný mikrofon. Přiznávám, že nevím, proč to funguje, ale mám opakovanou zkušenost, že to opravdu funguje. Zní to divně, ale i takové věci jsou možné. Nebo ještě jedna podivuhodná historka, kterou jsem vám zatím nevyprávěl. Před mnoha a mnoha lety přijel jeden lesní mnich, skvělý v meditaci, poprvé na návštěvu do města Ubon. Tam, kde jsem jako mladý mnich vyrůstal. Ten mnich jel tehdy poprvé v životě autobusem. Je to už velmi dávno. Začal přemýšlet, jak asi takový autobus funguje, jak funguje vznětový motor. Ve škole se o tom nic neučil. Neznal princip a tak ho zajímalo, co v tom asi bude. Ve chvíli, kdy začal přemýšlet o motoru, se motor zastavil. Přestal fungovat. nich o něm přestal přemýšlet a motor se rozběhl. To je zvláštní, pomyslel si, a motor se opět zastavil podstatě nějakým způsobem ovlivňoval zapalování paliva. Ta historka se tehdy stala natolik známou, že když Ajan Chá měl letět letadlem do Londýna, lidé ho prosili, ať hlavně nepřemýšlí o tom, jak funguje letadlo. Mohl by totiž zastavit motor a všichni by byli kaput. Takže podobné příběhy často slyším od lidí, které znám a věřím jim. Stávají se různé podivné věci, ale síla laskavosti neslouží jen k tomu, aby zastavovala motory, pomáhá nám všem být šťastnější a zdravějšími lidmi. Je neuvěřitelné, čeho všeho se dá dosáhnout, když máme různé bolesti z úrazů, frustrace z nefungujících počítačů a podobné problémy. Nikdy na to nezapomínejte. Když potřebujete otevřít nebo zavřít zaseklé dveře, zkuste být laskaví. Bochopitelně jsou-li to vaše dveře nikoli cizí. Hodný safe. Otevři se, prosím, ty peníze fakt potřebuju. To raději nedělejte. Nicméně, to je vše, co jsem vám chtěl dnes večer říct. Doufám, že se vám to líbilo. Nyní, prosím, vaše dotazy. Ano, Eddie. Promiňte, Žáne Bráme, původně jsem mluvit nechtěl, ale mé vnitřní já mě donutilo, byla by to škoda. Dobře, pošlu vám trochu laskavosti, abyste mluvit nemusel. Ne, ne, klidně, mluvte, Eddie. Adžáne Bráme, vaše přednáška byla velmi inspirativní, hlavně o tom, jak je možné léčit rakovinu. Když jste o tom mluvil... Přemýšlel jsem o 12 článcích závislého vznikání, jestli víte, o čem mluvím. Pokud nemoci vyvstávají z určitých příčin, ze sebeklamů a skrze šestici smyslů, mohou se také podobně vyléčit a zmizet. Ano, je to spojeno se silou naší mysli. Spousta lidí si myslí, že máme jen mozek, ale život je mnohem víc než jen o mozku. V pozadí za mozkem je naše mysl. A tato mysl je jednoduše fantastická. Nicméně. Další dotaz je z Německa. Drahý Ađáne, jak překonat neklid a podrážděnost? Jak mám vložit mezeru mezi vnímání a meditační objekt? Ano, zkuste si představit, že sedíte zde a sledujete něco tamhle. Ale vložit mezi tyto dvě věci jen prostor nestačí. Vložte do toho prostoru hodně laskavosti. Jinými slovy, když se dívám na Edího, nedívám se na něj jen tak. Vkládáme mezi své oči a něj velkou dávku laskavosti. Vidíte, že to funguje? Pokud si to takto představíte a budete sledovat někoho z laskavostí, můžete tento způsob vyzkoušet i vůči zvířatům v lese. Například ke klokanům nebo v létě k hadům, k mravencům. Podíváte se na mravence, může to být klidně i mravenec buldočí, a vložte do toho k tomu mravenci spoustu laskavosti. Chudáčku malý, nechci ti ublížit. A děti dobře. A myslím to upřímně. Vážně mu nechci ublížit. Před pár lety jsem to zažil. Budoval jsem v našem klášteře základy domku pro mnichy a to místo bylo kousek vedle mraveniště. Bylo to překrásné místo, ale mnich by neměl stavit příbytek blízko mraveniště. Neměl by mravence rušit. Je to proti vynáji. Proto jsem nejdříve šel za mravenci a modlil se za ně. Promiňte mi, Pokusím se vás nevyrušovat a budu stavit domek tak, abych vás neobtěžoval. Nakonec se mi to povedlo, ani jsem se jich nedotkl. Jakmile byl domek hotový, nastěhoval jsem se do něj jako první obyvatel a mravenci mi dali pokoj. Kdyby chtěli, mohli mi tam lézt, ale nechodili mi tam. Lezli kolem domku nebo pod ním, ale dovnitř nikdy. Až jednoho dne jeden Anagarika to mraveniště z nepozornosti přejel traktorem. Byl jsem z toho hrozně smutný. Od té chvíle mravenci začali lézt dovnitř. Vůbec nepřeháním. Laskavost dokáže úžasné věci. Jste-li hodní na mravence, neublíží vám. Pokud ale zklamete jejich důvěru, vlezou vám pochopitelně dovnitř. Už jsem to viděl moc krát a takových příhod je spousta. Tedy pokud jde o neklid a podrážděnost, nejde jen o uvědomování si sebe a meditačního objektu. Přidejte také laskavost. Cítíte-li neklid, čím to je? Tím, že před sebou utíkáte, Mluvím o tom z toho důvodu, poněvadž po mnoho let jsem se v průběhu meditace neustále snažil přivést pozornost zpět ke svému dechu. Ale to bylo špatně. Nebyl jsem totiž laskavý. Měl jsem hrozně špatný vztah ke své meditaci. Snažil jsem se jí mít pod kontrolou, namísto abych byl laskavý. Dneska už jsem k sobě hodný. Chceli se má mysl toulat, klidně může. Až bude chtít, může se zase vrátit. Nebudu její dozorce. Ani při meditace, ani v jiných případech. Namísto toho se snažím být vždy laskavý. Chceli se má mysl toulat, nevím sice proč, ale ať se jde. Po nějaké době jsem si se svou myslí vybudoval nádherný vztah. Lebedíme si spolu. Opravdu to takto cítím. Dalo by se to popsat slovy, že jsme jako kámoši. Když začínáme meditovat, řeknu si, je yeah, konečně chvilka na meditaci. Pojďme si spolu lebedit. Moje mysl pak se mnou zůstane jako dobrý kamarád. Když potkáte dobrého, milého kamaráda, musíte se nutit, abyste s ním zůstali. Bude-li to skvělý přítel, je jedno, kam spolu půjdete, jakou kávu nebo čaj budete pít, prostě jste s ním rádi. A já jsem rád se svou myslí. Mám-li tu možnost a mohli sledovat svou mysl nebo sledovat klid, nemám touhu nikam chodit. Jsme nejlepší přátelé, téměř neoddělitelní. Žádný neklid pak nebude. A věci, které vás iritují, ty to budou vždycky. Ale i k nim lze být laskavý. Zrovna jsem se škrábal na hlavě, protože mě něco svědilo. Vždycky se objeví něco, co nás dráždí ale lze k tomu být laskavý. Patří to k životu. Budeme-li k iritacím laskavý, brzy zjistíme, že se všechno zmírňuje. Dráždí nás to méně a méně. Další dotaz je z Kazachstánu. Drahý Adžáne, jaký je rozdíl mezi myslí, mentálním objektem a vědomím mysli? Které z těchto věcí vstupují dolů na během znovuzrození? Mysl nebo vědomí? Mysl není věc, je to proces, prout mentálního vědomí. Toto vědomí má své mentální objekty. Dolů na v příštím životě vstupuje něco jako prout mentálního vědomí. Nedávno zemřela jedna moje stoupenkyně z Canberry, které jsem velmi trpělivě vysvětloval, jak správně umírat. Mnoho let trpěla vážným onkologickým onemocněním a nakonec zemřela. Byl jsem velmi rád, že ta žena rozuměla tomu, o čem mluvím. Radil jsem jí, že nemá mít obavy z toho, že její tělo bude odcházet. Jakmile začne proces umírání a tělo mizí, cítíte se mnohem svobodněji, mnohem volněji. Je to jako se starým autem, zbavíte se ho a cítíte úlevu. Pak vznikne to, co Buddha nazýval mentálním tělem. Vydáte se směrem k nádhernému světlu. Její manžel mi poslal krátký článek, kde někdo popisoval své zkušenosti z minulých životů a co se v těchto okamžicích děje. Tak toto bývá, když člověk umírá. Opustíte pětici smyslového vnímání, opustíte své tělo a zůstane vám jen mysl. Neupadnete do bezvědomí, mysl se osvobodí od těla. Můžete plynout vstříc světlu, nebo se můžete vydat za různými lidmi, pokud s nimi ještě potřebujete dořešit nějaké záležitosti. Mohu říct jeden příběh? Povím vám jej tak, jak tak. Je o tom, odkud se berou duchové, tedy bytosti, které mají jisté nedořešené záležitosti. Povím vám jeden takový ducharský příběh. Před mnoha lety měla jedna tajská žena čínského manžela, ale její důvěra v něj byla nulová. Dokonce mě požádala, abych se postaral a zaplatil její pohřeb. Na oplátku chtěla odkázat svůj majetek buddhistické společnosti, stejně toho moc neměla. Řekl jsem jí, že mnich takové dohody dělat nemůže. Předal jsem ale informaci výboru a členové výboru s tím nakonec souhlasili. Bylo to výhodné, Zaplatíme sice pár tisíc dolarů za pohřeb, ale z dědictví získáme mnohem víc. Takže jsme se na tom domluvili. Vypravil jsem jí pohřeb a po pohřbu jsem požádal jejího pozůstalého manžela George, aby nám předal její závěť. On ale tvrdil, že ji nemůže najít, že se ztratila. Nechtěl jsem ho otravovat, tak jsem to nechal plavat. Až jednoho dne brzy ráno se najednou objevil v kláštere. Nikdy jsem neviděl nikoho tak vystrašeného. Volal na mě, Adžáne! Přijel taxíkem do Serpentine až z Maylands, už velmi brzo ráno. Volal, Adžáne, bráme, chci vám něco dát. Co je to? To závěť, vente si ji, prosím, rychle. Co se stalo? Včera v noci Přišel ke mně duch mé ženy. Georgi, vem tu závěť a donesí a ale hned! Byl šíleně vyděšený, býval z ní vystrašený už ze jejího života, ale teď po její smrti dvojnásob. Tyto věci se někdy mohou stát. Paní chtěla dohlédnout, že manžel udělá to, co má, a teprve pak zmizela. Takže co tedy vstupuje dolů na při znovuzrození? Prout vědomí, tedy vlastně mysl. Dotaz z Medanu v Indonésii, tam jsem zrovna byl. Jaký je přínos recitování modlideb? Závisí to na intonaci nebo na dobré karmě toho, kdo recituje? Většinou je nejdůležitější dobrá karma toho, kdo recituje. Dokáže modlitbě vtisknout velkou moc. Určitě znáte některé mé příhody, které jsem sám během recitací zažil. Recitujeme v jazyce pálí. Nikoli proto, že by to mělo větší účinek, ale proto, abyste si nevšimli toho, když to popletu. Už se mi to i stalo. Pronášel jsem modlitby na svatbě, ale byl jsem velmi unavený. Popletl jsem to a místo toho jsem recitoval pohřební modlitbu. Opravdu. Jakmile jsem začal, už to nešlo stopnout, takže jsem se jim k tomu raději nepřiznal. Ale pořád jsou šťastně spolu. Slova nejsou důležitá, jde spíše o ten pocit, který do toho vkládáte. Síla modlitby vychází z člověka, který ji pronáší. Drahý žáné, poslouchal jsem přednášku o stárnutí, nemoci a odloučení od svých blízkých. Vypadá to, že celý život je utrpení. Zní to moc smutně a strašidelně. Jak se mám zbavit strachu z budoucnosti a být místo toho šťastný? Nikdy není všechno ideální. Ale podívejte se na mě. Jsem buddhistou už přes 50 let, mnichem 49 let. Připadám vám nešťastný? Zdá se vám, že jenom trpím? Vypadám, že se mám hrozně? Říkáte si, a já měl byste mít taky nějaký život. Ano, sice nás čeká stárnutí, nemoci a smrt, ale pokud pochopíte hranice života, budete mnohem šťastnější, mnohem klidnější, budete snáze přijímat životní obtíže. A přitom budete svobodnější. To je právě to zvláštní. Když jsem byl mladý buddhista a hledal jsem nějaký dobrý klášter, nikdo mi neřekl o Ajánovi Čá. Nevěřili mi, že zůstanu mnichem na pořád. Říkali mi, že na mnicha jsem až moc spokojený. Už jako laický buddhista jsem měl šťastnou povahu. Uměl jsem meditovat a všichni se divili, že bych mohl být dobrým mnichem, skvělým v meditaci, s hlubokým porozuměním, přitom tvrdě pracovat, hodně obětovat a současně být šťastnější než lidé, kteří si užívají smyslová potěšení. Čím to je? Jedním z důvodů je, že opravdové štěstí nepramení z toho, že člověk není nikdy nemocný. Ani z toho, že vždycky má to, co chce. Opravdové štěstí vychází ze schopnosti odříkání. Když se od všeho oprostíte a ponoříte se do hluboké meditace, cítíte někdy tak obrovské štěstí, že jste blahem bez sebe. Je to největší štěstí, které můžete zažít. Tedy ano, pokud se oprostíte od toho, co způsobuje utrpení, zůstane vám jen čisté blaho. Pak se oprostíte i od tohoto a zažijete ještě větší blaho. I proto mají v Indonésii jeden můj klip, který vznikl před mnoha lety během jedné z mých návštěv. Celá dráha mé meditační praxe, pokud mohu hovořit ze své osobní zkušenosti, je o tom, jak být šťastný a šťastnější a ještě šťastnější. Nějak tak jsem to tam řekl, ale skutečně to tak je. Říkám to jako opravdový dobrý buddhista. Čím lépe chápete, tím jste šťastnější. Až do chvíle, kdy vaše štěstí bude tak obrovské, že exploduje a vy zmizíte. Mám k tomu jedno přirovnání. Hodí se i k zítřejší přednášce Ajána Bramáli o ukončení utrpení a osvícení. Jste jako meteor, který obíhá dokola v sluneční soustavě. Nikoli pouze třikrát, ale stotisíckrát, tisíckrát, milionkrát. Lítáte stále dokola sluneční soustavou, podobně jako v samsáře při znovu zrozování. Až jednoho dne se vám podaří vletět do zemské atmosféry, v atmosféře se meteor postupně zahřívá a najednou exploduje jako nádherná hvězda na obloze, která dokáže rozzářit celá města. Pak na dobro zmizí. Opouštíte svět v žáru zářivého štěstí. Je to přirovnání o osvícení. To není tak zlé. Je to docela hezký způsob završení života. Poslední dotaz je z Finska. Chtěl bych poradit, jak se mám vyrovnat s potlačenými emocemi. Děkuji vám. Prosím, rozlišujte mezi negativními a pozitivními emocemi. Jsou-li to negativní emoce, potlačte je natolik, až úplně zmizí. Jinými slovy, nechte je v minulosti. Netahejte si je sebou. Nechte je plavat, ať je zmizí. Negativní emoce můžete klidně pustit k vodě. Za to pozitivní emoce ty prosím pěstujte. Když máte zahradu a v ní současně kytky a plevel, co pak nebudete pěstovat květiny a potlačovat plevel? Bylo by přece hloupé nevážit si květin a nechat růst plevel. Na zahradě přece plevel nechcete. Neříká se tomu sice potlačování, ale pletí kultivace zahrady.

Podobně je to s emocemi. Nepěstujte negativní emoce, namísto toho pěstujte ty pozitivní. Budete-li je dostatečně kultivovat, třeba namísto hněvu pěstujete odpuštění, laskavost, mírnost, porozumění, schopnost naslouchat druhým lidem a být klidným člověkem, pozitivní emoce pak zadusí ty negativní. Není to potlačování, nezametáte je pod koberec v domění, že jednoduše zmizí. Vypořádáte se s nimi tím, že pěstujete pozitivní emoce, laskavost a štědrost. Mohu vám například poděkovat, že jste dnes přišli. Děkuji, že mě posloucháte. Pokud byste nepřišli, stejně bych nejspíš mluvil do mikrofonu k prázdnému sálu. Ale nebylo by to totéž. To tedy bylo dnešních pět dotazů. Bude mít někdo další dotaz? Pořád ještě jsou zdarma. Ano, prosím. Co s tím? Pokud přesto máte negativní emoce, co s nimi můžete dělat? Máte-li negativní emoce, nejprve si uvědomte, že ubližují hlavně vám. Pak si řeknete, proč mám negativní emoce. Většinou je to tím, že nevnímáme věci jasně. Například máme-li velká očekávání. Proto raději mějte menší životní očekávání. Pokud očekáváte od života méně, nebudete zklamání. Vy, kdo sem chodíte každý pátek, nečekejte ode mě, prosím, stále nové historky, ani nové vtipy. Snížte svá očekávání, i když to jsou Evergreeny. Hleďte, lidé chodí na koncerty Rolling Stones a oni taky nehrají nic nového. Pořád do jen ty samé recyklované Evergreeny. A lidé za to dají kupu peněz. Takže snížíte-li svá očekávání, negativní emoce nebudou mít tak velkou moc. Pomalu budou mizet. Vím, že někomu se zdá, že vyprávím pořád stejné příběhy, ale zrovna dnes jsem někomu povídal ten o stromech v lese. Každý strom v lese je nějak ohnutý, skroucený nebo poničený. Ale všechny jsou nádherné. Patří tam. Každá emoce, kterou zažíváte, k vám patří. Takže ji přijměte. Negativní emoce se pak promění v pozitivní. Dokážete to. Například strach. Je to negativní nebo pozitivní emoce? Proč platí lidé hromadu peněz za seskok s padákem nebo za horskou dráhu? Nechápu, proč to lidi dělají. Nicméně můžete to proměnit v pozitivní emoci. Jde to? Ano, můžete to zkusit. A pokud ne, tak na to zapomeňte. Emoce jsou mimo vaší kontrolu, nebo ne? Ovládáte snad své emoce? Rozumím, když máte vztek. Protože když si budeme stále jen opakovat, je mi dobře, je mi dobře, vztek nás později stejně do žene. Ano, tím si jen něco nalháváte. Ostatně dnes večer jsem chtěl také hovořit o hněvu, ale nedostal jsem se k tomu. Dost se za to na sebe hněvám. Ovšem, že ne, vymýšlím si. Jak ale vlastně hněv funguje? Přišel jsem na to, že když jsem na někoho naštvaný, například tady na kolegu Mnicha, se neudělal to, co měl, místo toho jsem to musel udělat já, dělá mi jen problémy, bla, bla, bla. Zjistil jsem, že se v podstatě snažím svůj hněv ospravedlnit, jinak se ho nemůžu zbavit. Připomíná to soudní proces, kde ale mluví jen žalobce a není žádný prostor pro obhajobu. Jsem současně žalobce i soudce a chovám se, jako bych vzal kladívko a učinil rozhodnutí. Vinen. Můj hněv je spravedlivý za to, co všechno mi udělal. Od té doby, kdy jsem si to uvědomil, se snažím vždy vést férovější proces. Neumím se naštvat na nikoho. Na koho je teď podle vás snadné být naštvaný? Na Putina? Kim Jong-una? Na koho ještě? Chudák Putin. Dělá nejspíš, co může, ale má bohužel špatné rádce, špatné lidi kolem sebe. Uvnitř je to ale pravděpodobně docela fajn chlap. Dokázali byste s tím souhlasit? V mé knize Kráva, která plakala, jsem ocitoval jednu báseň o lásce syna ke své matce, o bezpodmínečné lásce. I kdyby na vás byla vaše maminka jakkoliv náročná a neustále na vás tlačila, vždycky byste se jí měli snažit pomáhat, ať je jakákoliv, i kdyby její požadavky nebrali konce. V knize Kráva, která plakala je o tom velmi krásná báseň. Ale tu básničku jsem do své knihy nedal, protože je krásná, i když v skutku je, ale kvůli jejímu autorovi. Napsal ji jeden pán z Německa, který se jmenoval Adolf Hitler. Tu báseň jsem tam dal záměrně, protože když si ji přečtete a pak spatříte jméno autora, ty jo, to je neuvěřitelné. Jenže každý člověk má v sobě nějakou nádhernou vlastnost. Nesouhlasím s tím, že by někdo byl jen zlý. Lidé někdy bývají hloupí a dělají špatné věci, ale uvnitř mají vždy nějakou krásu a dobro. S hodou okolností já jsem Polka a v současné situaci může celý svět vidět i to, jak jsou lidé dobří. Protože hodně Poláků otevřelo své domovy rodinám z Ukrajiny. Ano, to je skvělé, nádherné. Dokonce i pokud jde o lidi z Ruska, kteří sem chodí, často se stydí za to, že jsou Rusové. Je mi z toho opravdu smutno. Všichni totiž nemusí být součástí všech těch hrůz, které se páchají na jiných lidech. Proto tady častokrát lidi soudit nemůžeme. Vždycky se snažím najít něco na jejich obhajobu, nějaký důkaz proti. Když se pak ostatní lidé na někoho zlobí, já to tak necítím. I kdyby ten člověk provedl cokoliv. Stejně jsem to dělal v době, když jsem chodil učit do věznic. Jeden z nejhorších vězňů, kterého jsem kdy potkal, byl Ronnie Kraj. Byl jedním z dvojčat krajových z východního Londýna. Byl to šílenec, měl psychickou poruchu. Páchal opravdu strašné věci. Ale když jsem za ním byl naposledy na návštěvě, řekl mi, a John Brame, díky za návštěvu. Až budu mít nějaké prachy, pošlu vám něco na klášter. Nic nám sice neposlal, neměl žádné peníze, zemřel ve vězení. Ale samotný fakt, že projevil laskavost a štědrost, kdyby mohl, určitě by nám něco dal. To mě docela šokovalo, protože jsem byl přesvědčován, že toto jsou skutečně velmi nebezpeční lidé. Někdo je také nazýval zlými lidmi. Já to tak ale nevidím. Uvnitř každého člověka, uvnitř vás i mě, všichni máme možnost být báječnými, nádhernými lidmi, pokud k tomu dostaneme příležitost, nebo pokud to v nás někdo podpoří, nebo naopak také velmi odpornými lidmi, pokud je to to, co je v nás podněcováno. Znamená to tedy, že na světě nevidíte žádné špatné věci, že celý svět je jen dobrý? Na světě je spousta špatného, ale také spousta dobrého. Ale špatnost nevyplňuje celou osobnost člověka. Je tam i něco dobrého. Pokud dokážete vidět dobro v člověku, který si prošel peklem, pak to dobro vystoupí na povrch a může z něj být nádherná osobnost. Právě proto jsem chodil pracovat do věznic. Byli tam lidé, kteří spáchali hrozné zločiny. Ale byli to dobří lidé. Naučil jsem se, jak jim pomoci objevit v sobě dobro, o kterém ani netušili, že ho v sobě mají. Jakmile to však začali vidět, stali se z nich úžasní lidé. Jeden takový příběh jsem vyprávěl na meditačním kurzu v Indonésii. Před mnoha lety jsem vedl meditační kurz v Jana Grove a nemohli jsme najít kuchaře, který by účastníkům vařil. Podařilo se mi sehnat jednoho chlápka, který pak pro nás vařil. Byl brilantním kuchařem. Všechno zvládl sám, pracoval skvěle, ale na konci retrítu, když jsme mu chtěli poděkovat, najednou zmizel. Lidé se ptali, kde je Karel? chceme mu poděkovat. Vysvětlil jsem jim, že se musel vrátit zpět do věznice Karnet. Měl výkon trestu s povolením k práci mimo věznici. Pak jsem dodal, že Karel byl odsouzen za opakované znásilnění. Lidé mi pak hned vyčítali. A já nebráme, vy jste nechal přijít notorického násilníka mezi nás, aby nám tu devět dní vařil. Nebylo to nebezpečné? Řekl jsem, že ne, jelikož ho znám. Neublížil by mouše. Své zločiny spáchal v mládí pod vlivem drog. Dnes už by nikomu neublížil. Byla to pravda. Ale hlavním smyslem toho, proč jsem to lidem na začátku neřekl, bylo ukázat, jak nespravedlivě soudíme druhé lidi. Karel už byl tehdy jiný, za své zločiny zaplatil možná ne, nevím, ale každopádně nechat ho schnít ve vězení by nikomu nepomohlo. Kde dneska pracuje? Oženil se s milou slečnou a myslím, že žije někde v severní části Perthu, někde kolem Osmond Park. Je to moc fajn chlap. Tedy pokud člověk někoho znásilní, znamená to, že je násilník? Nebo je ten člověk, který udělal hrozně špatný, škodlivý skutek? Vždycky tvrdím, že za celé ty roky, kdy jsem chodil do věznic, jsem nikdy nepotkal zločince. Viděl jsem lidi, kteří spáchali zločin. Ale v člověku je mnohem víc než jen to. Nikdy se neposuzujte jen podle nějaké hloupé věci, kterou jste v minulosti provedli. Poučte se z toho a už to nikdy neudělejte. Zkuste růst. Nevím, jestli se mi vás podařilo přesvědčit, ale to nevadí. Ještě nějaký dotaz, nebo už skončíme? Je už dost pozdě, takže myslím, že už raději skončíme. Hodně z vás je v mém věku a už potřebujete jít spát. <laughs> okay. Takže vám děkuji, že jste přišli a nyní se můžeme poklonit Budhovi, Dhamně a Sangze a pak ještě můžete chvíli zůstat nebo klidně odejít.